Jak to udělá? Milá kůžlo, Bůh ti chraň a dobrou noc. Prospala bych celý život, kdybych se mohla prosnit do společnosti herců. Městské divadlo v Mostě uvádí na konci května 2019 novou hru. Lahůdku pro milovníky klasiky, historie a světové dramatiky. Titul Zamilovaný Shakespeare mnohé napoví. Tento velmi zdařilý film mohli diváci poprvé vidět v roce 1998. Byl oceněn 7 Oscary, je to skutečně dnes už filmová klasika a po více než 20 letech se autoři rozhodli převést děj tohoto filmu i do divadelní podoby, což má logiku, neboť vše je to o divadle a to je, myslím si, že základní důvod, proč má smysl tuto hru uvádět. A v České republice již asi 6 inscenací bylo, je to skutečně během posledních 3 let obrovský divadelní hit po celém světě a věřím, že bude bavit diváky i v Mostě. Velkou hereckou příležitost dostali ve hře mladí herci Lukáš Kofroň a Nela Štefanová. Lukáš je velmi pracovitý, velmi jako houba, neustále po mně chce, abych ho připomínkoval, což mi až někdy leze krkem, protože je toho moc, ale já jsem rád samozřejmě, že mu to není jedno, že naopak, že se snaží dozvědět co a jak. Vážně doufám, že tohle opravdu není sen. Jestli tím si s ním má slova, která vás učiní smrtelnou. S Nelou jsem dělal poprvé, viděl jsem ji pouze na záznamech, ale oba dva jsou velmi pracovití, opravdu velmi pracovití a jsou natěšený a evidentně jim na těch rolích záleželo. Já jsem tomu nemohl věřit, byl fakt štěstím bez sebe úplně. Já jsem volal rodičům, mámě, tátovi, volal jsem jim to. Jako už jsem to věděl, že to tady budeme dělat, toho Shakespeara, tak jsem si furt říkal, jakou tak roli bych tam asi jako mohl dělat, ale vůbec jsem nějak jako nedoufal a nenapadlo by mě, že bych dělal Shakespeara přímo. Nečekala jsem, že tak velkou příležitost dostanu hnedka ze začátku. Je to velká zodpovědnost, uvědomuji si to, ale jsem ráda a jsem za to vděčná, že jsem ji vůbec dostala. Má to samozřejmě logiku, mladý herec přijde do souboru, měl by dostat velkou příležitost, tudíž takhle to je a věřím, že se vypracují, že svých příležitostí využijí a že diváci je budou moci dobře díky těmto velkým rolím poznat. Ubohý herec, prosím tě, pojď pryč, než to pokazí. Ani geniální dramatik a básník jako Shakespeare nemůže sypat geniální díla jako z rukávu. A tak ho vidíme v momentu, kdy se mu nedostává sil ani inspirace. Ty mu naleje do žil až láska. Uvádíme Zamilovaného Shakespeara samozřejmě především proto, že tato hra Toma Stoparda, Marka Normana, Lee Halla je takovou velkou oslavou divadla jako takového, oslavou Williama Shakespeara a jeho díla a je takovým mystifikačním pohledem trošku, fiktivním tedy, příběhem toho, jak možná se stalo, že William Shakespeare napsal svoji nejslavnější hru Romeo a Julie, čili nejslavnější a nejznámější tragédii všech dob. Takže Marka Normana a Toma Stoparda napadlo, že je možné tenhle ten příběh propojit i s Večerem tříkrálovým, řadí do sebe řadu momentů z Shakespeareových her a vytváří takovou paralelu Romeo a Julie a Williama Shakespeara a Violi de Lesseps. Mé krásné léto bylo v skutku příliš krátké. Přines mi pero a enkost. Musím napsat Williamu Shakespeareovi. Příběh může přiblížit nejen dílo, ale i samotnou osobu Williama Shakespeara divákům. Myslím si, chtěl bych to udělat tak, aby prostě si řekli, že ten Shakespeare byl taky člověk, měl nějaký svý lásky, nějaký svý problémy, byl trochu máklej a ta role si myslím má spoustu barev. Možnosti velkého jeviště Mosteckého divadla s jeho točnami opět přišly vhod. Když jsme se domluvili, že budeme dělat Zamilovaného Shakespeara, tak to bylo pro mě jednoznačný, že to musí být na těch dvou točnách a že po x těch letech, protože ta forma tady vlastně naprosto pomáhá tomu scénáři. Celé zkoušení bylo náročné, jak i vlastně po té stránce teď těch převleků a bylo i náročné najít i tu míru toho, kdy hraju
tu chlapskou roli a kdy jsem jako Viola a kdy jsem pak třeba jako Julie. Ale myslím si, že to byla skvělá zkušenost. Každý, kdo dělá Shakespeara, kdo dělá Shakespeareovy hry, tak se s ním musí opět a opět seznamovat, aby si ho prostě nějakým způsobem osvojil a mohl ho přirozeným způsobem používat. Premiéru inscenace Zamilovaný Shakespeare připravilo Městské divadlo v Mostě na pátek 31. května.